Krásné ráno a vítejte u nového vlogu. Dneska máme úterý, datum nevím, a konečně se dostal na řadu můj dárek od kámošky Péti. Zdravím Péťu. Dostala jsem poukázku na kosmetiku, takže jsem právě odvezla Bekinku do školky a jdu na kosmetiku. Mega se těším úplně. Na kosmetice jsem nebyla 350 tisíc let. Jsem samej beďár, protože mi skončily mé dny a moje pleť trpí. No. Dnešek zase v pohodě, Bekinka šla krásně do školky a bez pláče, takže to je další pozitivní věc. No a dneska bych měla mít volno. Jdu s Bekinkou na preventivní prohlídku tříletou, takže po kosmetice pojedu domů. Ne, po kosmetice musím na sociálku nahlásit, že mi teda skončil rodičák. Tak tam se dozvím taky určitě samý krásné věci, protože jsem slyšela, jak nádherně se sociální pojištění zdražilo. Podnikat v České republice je bomba. No, takže tak a mám ještě asi čtvrt hodinky, takže si dojdu, za mnou je obchod, dojdu si něco koupit dobrýho. Mám hlad, nesnídala jsem, nestíhala jsem a tak. Oberu se od mých padajících vlasů a jdu se nasnídat. Tak ještě jsem tady teď slečně koupila bonbonky, protože jsem jí dvakrát rušila termín. A jdeme. To je masakr ta voda. Všude záplavy. U nás to teda naštěstí není tak hrozný nikde. Tak, Bekinku jsem vyzvedla ve školce a jdeme se ségrou pěšky kolem řeky k doktorce, protože Bekinka jde na tříletou prohlídku. Takže jsme holky uspali v kočáru. Vody je úplně masakr, ale není to tady teda vylitý, ale je to síla teda. Hurdáci na Moravě, ne, jsou ty záplavy všude. No, takže to máme akorát, za chvilku nastoupíme na autobus, aby jsme nepřijeli pozdě. A potom půjdeme se zpátky domů. Už máme po doktorce. Bekinka byla šikovná, viď? Všechno je v pořádku. Jo. A zašli jsme si do sluníčka, do cukrárny. Nejlepší poleva na světě. Mňam. Bych mohla pít úplně z půl litru. Máme čokoládka. Takže kdo se z Českých Budějovic do sluníčka na máji, nejlepší poleva. Krásný den vám přeju. Dneska máme pátek 20. září a já jsem teď odjela z práce. Dneska jsem se to moc užila, protože jsem měla jsem dvě zákaznice, které ke mně vlastně chodily, nebo které u mě byly naposled, než jsem šla na mateřskou, takže před 3 rokama. Strašně ráda jsem je viděla, bylo to super. Užila jsem si to i v práci, že opravdu užívám si ten klid, kdy můžu opravdu pracovat v klidu, soustředit se na tu práci a užívat si to, protože mě ta práce fakt baví. Takže jsem dneska měla barvení, měla jsem stříhání a teď jsem se tady mluvila s Páťou, že dneska vyzvedne Bekinku ze školky on. A já jsem teď přijela před Action,
potřebuju ručníky ještě. Já jsem si tady kupovala nějaký už asi před 14 dněma, ale nebrala jsem si jich moc, takže ještě jdu nějaký dokoupit, protože tam mají asi za 50 korun a jsou fakt dobrý. Jsou dobře sajou a jsou akorát velikostně. Potom potřebuju DMka. A dneska, když vyjde hlídání, tak jsou na náměstí Tata Boys, my je úplně milujeme, naposled jsme byli v Jindřichově Hradci na nich, hrozně jsme si to užili, prostě to je, to šlape prostě. No, takže tak, takže toť plán na dnešní den a já jdu do toho Actionu. Vánoční zboží. A já miluju louskáčky. Jo, ten je krásný. Za 150 korun. Krásný. Ale ještě je čas. Je září teprve. Tady mají ty ručníky. Tady. No to je boží. Tak, máme o pár hodin později. A já jsem se teď připravila, namalovala, převlíkla. A je asi 6:45 a letíme na ten koncert. A zítra vám ukážu, co jsem koupila v tom Actionu a tak. Tak já letím. Krásné dobré ráno, no ráno ne, ráno je půl jedný, jo, je půl jedný.
Já jsem vám vlastně natáčela naposled, dneska už je neděle, já jsem vám natáčela naposledy v pátek, jak jsme byli na tom koncertě, to teda bylo fakt super, ty jako Tata Boys nikdy nesklamou, takže to bylo super. No a potom jsem vám ještě slíbila, že vám vlastně, natočím, co jsem kupovala v tom Actionu, ale já jsem tam ve finále jako nic nekupovala. Kupovala jsem si ručníky do práce, klasický černý ručníky. Potom jsem v Actionu koupila, to můžeš, tam natočím, tam natáčku. Potom jsem v Actionu, ještě když jsem si šla pro košík, tak v košíku někdo zapomněl asi, buď se to rozmyslel, nebo to tam zapomněl. Tady ta jakože řasenka na tyhle ty šílený malinký vlásky. Stalo to 19 korun, myslím. Jo, asi 19 korun, no, říkám, tak to vyzkouším, protože já věčně, já mám ráda ulízlý culíky, takže já věčně mám tady tohle, jo. Tak jsem si říkala, že to zkusím. A je to takováhle jakože řasenka. A vevnitř je nějaký gel. A už jsem to zkoušela v ten pátek, jak jsme šli na ten koncert, a je to dobrý, no má jako... Za ty prachy, já teda nic tady nevím, nějaký svůj gel. Kamina. Tak jako ten aplikátor na to bude dobrý. Já tak tady nemám zrcadlo, tak já nic nevidím. Jo, prostě gel v řasence. Takže na pak zahlazení těchto těch mini vlásků je to super. Potom samozřejmě zase reklamy na Facebooku, na Instagramu, ty influenceři jako dělají svoji práci dobře, protože se kolikrát fakt jako nechám zlomit k tomu něco zkusit. A jak jsem vám už na dovolený ukazovala tady ten spray na tělo, je to nějaký jakože body spray, parfumovaný. Já teda někde zkusím dohledat, podle jaký vůně je to dělaný. Tak teď na mě vyskočilo na Instagramu, že mají i deodorant. Tak jsem si hned pro něj běžela a stál, myslím si, že 29 korun. A fakt krásně voní. Takže doporučuju za ty peníze jako krásná vůně. Jo, takže tu je tělový spray a deodorant. Za mě fakt dobrý, krásně to voní. Potom, jak jsem vám tady natáčela můj podzimní a hlavně vánoční nejoblíbenější čaj Magic Moment. Nevím teď, od jaké je to značky, ale natáčela jsem vám ho tady. A potom, to nejhlavnější. Určitě jste si všimli, na TikToku běží teď hrozný trend a to je hroznový víno s příchutí cukrový vaty. Ano, jelikož mám doma pubertě. Ne, to nebude nějak. Jelikož mám doma puberťáka a všichni to potřebují vyzkoušet, tak dneska jsem byla s Bekinkou v Tesku a měli ho tam. Takže jsme si řekli s Natálkou, že ho vyzkoušíme. Ještě jsme to neochutnávali, fakt jsme se to nechali až teď takhle na video. A jdeme to ochutnat. Nějak to teda, jako fakt nevoní, plaka tady, mě to voní. Nějak to nevoní. Mě to voní. Ale možná jako, úplně malinko. Ale jako doufám, že to bude vůbec... Počkej, já jsem ho ještě neumila, ještě ho opláchnu. Takhle to vypadá, kdybyste se ho někdo šel kupovat. Mívají ho v Albertu, ale tam je furt vyprodaný. A v Tesku. V Albertu ho měli za 39 korun a v Tesku za 59. Tak jdeme na to. Ale ne nějak extra. Cítím to tam. Jako trošku chuť to tam má, ale... Jako na TikToku všichni to je. Wow! Yes. Strašně to tam zveličovali.
Jako je tam trošku cítit cukrová vata? Trošku to tam jako na začátku cítit je, ale... Samozřejmě, že to je na TikToku extrémně vyhrocený úplně. Jak kdyby to bylo úplně mega, mega chuť cukrový vaty. Nechali jsme se zlákat. Takhle se dělá biznis. Takhle se dělá biznis. Jako je dobrý. Je moc dobrý. Sladionky jest. Ale určitě by mě nenapadlo, že tam mám cítit cukrovou vatu. Měla jsem strašnou chuť na bublaninu s drobenkou. Takže jsem koupila v Tesku švestky. Nevadí ti švestky, ne? Moc ne. Švestky a udělám koláč. No. Cukrová vata je tam nakreslená. Lepší je koupit normální hrozdový pílek. Ne, jako je dobrý, ale... Je jako... dobrý, ale jako... Něco extra plný. No a včera jsem udělala vepřový trhaný maso a dneska budou tortily s trhaným masem. Mňam. A zkusím udělat teda ten koláč s těma šleskama a s tou drobenkou. Máme po cukoláčku. A tady mám švestičky. A uděláme ty nechty. A uděláme tu bublaninu, no. Tak, jdeme se vrhnout na ty tortily. Já už jsem vám tady určitě dával recept, to není žádný recept, ale už jsem vám to tady, myslím si, že jednou nahrávala, jak jsem je dělala. Takže budete potřebovat tortily. Jsou dobrý a levný v Lidlu. Zakysanou smetanu na česnekový dressing. Rajčata, paprika, nejlepší je v tom rukola, anebo ledový salát. A domácí okurka. A trhané maso. A takhle trhané maso. Koupila jsem vepřovou plec. Naložila jsem ji na asi 3-4 hodiny. Potom jsem ji pekla na 110 stupňů asi skoro 5 hodin, no a pak jsem ji roztrhala. Takže také máme trhaný masíčko a jdeme na to. Doufám, že máme alobal. Tak, tady jsem si teď nakrájela tu zeleninu. A jdu ohřát maso. Tak, dáme tortilu. Dřív jsem to dělala tak, že jsem ji nejdřív ohřála a pak jsem ji plnila, ale plním ji studenou. Tak, namažeme. Můžete tam dát cokoliv. Barbecue, česnekovou, já nevím, ketchup, jo. Ta náplň může být jakákoliv. Tak. Pátě si udělal takhle domácí z chili papriček omáčku, takže ten tam chce něco pálivého. Takže mu tam takhle mázneme brutál pálivou omáčku. Kolu. Zase naplnit si to můžete čím chcete, jo. Rukola, okurka, rajče, hubo, paprika. Naplňte to tak, abyste to mohli potom zabalit, jo. A maso. Teď se to pokusíme zabalit. Tak to všechno nahrňte pod to. Tak. Tak.
se. Takhle. Levá, pravá. Sklepneme. A dáme ohřát do trouby. A stačí tak minuta v té troubě. Já mám to třeba na 220. Horní spodní ohřev. Minutka, vyndat a jíst. Dobro? Bekinkou vrátili zvenku, byli jsme se projít a byli jsme schánět podzimní bodky, nějaký jakože i do deště, i tak na běžný nošení. A nesehnali jsme, ale koupila jsem jí aspoň botasky ještě jedny. No a já se jdu vrhnout na ten švestkovej koláč s tou drobenkou, no, musím se na někde najít nějaký recept ještě. A potřebuji si akutně už umýt hlavu, už je to tak jako hrozný. A ještě jsem chtěla, už jsem obepsala všechny známí na WhatsAppu, Facebooku, Messengeru, všude, kde je to možný. A ještě jsem si řekla, že bych to mohla zmínit tady. Nevím, jestli máte soutěž nebo projekt Woosh Lady. Je to vlastně projekt, do kterého se můžou přihlásit ženy, dívky, slečny, paní, většinou, když má někdo třeba nějaký handicap zdravotní, na kráse a tak podobně, tak se tam může přihlásit a já vám veškeré informace hodím dolů do popisku videa a chtěla jsem vás prostřednictvím mýho kanálu poprosit, abyste hlasovali. Samozřejmě nemusíte hlasovat přímo pro tu osobu, kterou vám chci navrhnout, protože je to naše rodinná kamarádka Anička a ona bojuje s rakovinou prsu, už o obě prsa přišla a je jí teprve 25 let, takže by jsem jí strašně moc chtěla podpořit a poprosit vás o přispění vašeho hlasu, takže pokud se vám bude chtít, říkám, dolů do popisku videa vám nazdílím ten odkaz tady na ten projekt. Ona se vlastně teď přihlásila za České Budějovice a uvidíme, jak to dopadne. Myslím si, že teď jsou výsledky tak nějak, že je, myslím, teď na druhém místě zatím, nevím, nejsem si úplně jistá, ale pokud budete chtít, tak můžete Aničce pomoct svými hlasy. Tak. A já se jdu vrhnout na ten koláč. Strawberry on my lips, I'm trying to think it takes. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day. Tak já se vám zase hlásím takhle z koupelny. Bekinka je ve vaně. Já opět sedím na zemi. No a ještě teda k tomu projektu Woosh Lady, takže budu moc ráda, až podpoříte Aničku Hencelovou. Je to strašně milá holka. Fakt by si to zasloužila. Já se absolutně neumím představit,
jaký musí být na té psychice, jako takhle mladá holka. Neuvěřitelný. Ona je teda extrémně statečná. Jako stejně tak její mamka, která si vlastně prošla tím stejným. Je to hrozný, no. Takže jsem říkala, že takhle, aspoň takhle jí podpořit je úplně to nejmenší. Takže pokud se vám bude chtít, tak jí tam hoďte nějaký ten hlas. A to je vlastně pro tohleto video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo, dejte mi like, dejte mi komentář, odběr. Věřte mi, že mi to opravdu moc pomůže a mě to udělá radost. A budu se na vás moc těšit u dalšího videa. Tak pa. Oh, got me feeling dizzy from the summer haze.